A už to fičí, narosky v plném proudu. U nás se peče jenom chleba, jenom topinky. Nic jiného u nás není. U nás nic jiného není. Tu ten puget tady. Takže Teresky narozeniny. A Terka je kde? Terka je nahoře, jo? Já se picnu. Teresky na narozky a Terka je nahoře. Nahoře. S Julčou, s kamarádkou. Podívej se. Kuk? Slečno, haló? Jej. Tak, Terka je nahoře. Tak ahoj.